Byl chladný zimní večer roku 2000, kdy se na pražském nebi jako kometa zjevila nová zářivá herečka. Jmenovala se Anna Dvořáková. Poté, co se proslavila v reklamě na perlivý nápoj, si díky svému nevinnému vzhledu a svěžímu úsměvu rychle získala srdce diváků v televizních pořadech, seriálech a dokonce i jako moderátorka v rádiu. Její jméno se stávalo pojmem. Jednoho dne, pozdě v noci po skončení živého vysílání v rádiu, se Anna vracela domů autem svého manažera. Manažer ji vysadil před domem a Anna se s ním jako obvykle rozloučila se slovy "uvidíme se zítra", než zamířila ke vchodu do starého činžovního domu na Žižkově. A to bylo naposledy, co ji kdo viděl. Od té chvíle jako by se po ní slehla zem. Nadějná mladá herečka zmizela beze stopy. Byl to únos? Nebo se rozhodla sama utéct? Nebyli žádní svědci. Žádné stopy. I přes rozsáhlé policejní pátrání se nenašel jediný náznak toho, co se s ní stalo. Byla to naprostá záhada. Čas plynul a případ byl nakonec odložen do archivu nevyřešených zmizení. Čas plynul dál. Uběhly 2 roky. Jedné noci seděla Annina matka sama v chladném obývacím pokoji a čekala na dceru, když náhle vykřikla a rozběhla se k televizi. S neuvěřitelným výrazem ve tváři zírala na obrazovku a zašeptala: "To je naše Anička. Moje dcera Anna. Mohla by se její dcera, která před 2 lety beze stopy zmizela, skutečně objevit na televizní obrazovce?" Co její matku tak šokovalo? Kde byla Anna Dvořáková celou tu dobu? Co se té noci před jejím domem skutečně stalo? Pojďme nyní v zápisníku kriminálních případů Hinka Vrány společně odhalit děsivou pravdu, skrytou za třpitivým životem celebrity. Předtím, než začneme, prosím o odběr a like. Pomůžete tak vrátit nevyřešené případy zpět na světlo. Zápisník kriminálních případů Hinka Vrány začíná. Listopad roku 2000 přinesl do Prahy neobvykle brzkou zimu. Chladný vítr se usadil na místech, kde ještě nedávno leželo spadané listí. Starý činžovní dům na Žižkově byl po setmění tichý a opuštěný. Hodiny ukazovaly 2:40 ráno. Na nízkou zítku před domem začínala padat ledová jinovatka, když do tiché ulice tiše vklouzl tmavý Volkswagen. Bylo to auto Petra Nováka, manažera, který vezl domů mladou herečku Annu Dvořákovou po jejím nočním vysílání v rádiu. V autě byl slyšet jen tichý zvuk topení. "Jsme tady, ano. Opatrně vystup," řekl Petr přátelským hlasem z místa řidiče. Anna si brala kabelku a odpověděla: "Děkuju, Petře. Dneska si toho měl taky hodně. Jeď opatrně a uvidíme se zítra." I přes zjevnou únavu po náročném vysílání se na její tváři objevil její typický svěží úsměv. Zamávala mu a vešla do budovy. Petr Novák později vypověděl, že sledoval, jak její postava mizí uvnitř. Teprve když se její silueta zcela ztratila ve tmě, otočil auto a odjel. Noční vzduch byl ostrý jako nůž a pouliční lampa slabě problikávala. To bylo naposledy, co Annu někdo viděl. Druhý den v 6 ráno se Annina matka, paní Helena, probudila s trhnutím na pohovce v obývacím pokoji, kde usnula. Uvědomila si, že neslyšela dceru přijít domů. "Aničko? Jsi doma, miláčku?" zavolala roztřeseným hlasem, ale odpovědí jí bylo jen ticho. Když se podívala do Annina pokoje, postel byla netknutá, přesně tak, jak ji ráno opustila. V pokoji chybělo teplo, které by tam bylo, kdyby se dcera vrátila. V prázdném pokoji se v rohu krčil jen Azor pejsek, kterého Anna zachránila z útulku. Azor, který by ji normálně radostně vítal vrtěním okasu, se na ní ten den jen smutně díval a tiše kňučel. Myslela si, že Anna možná přišla v noci a už brzy ráno odešla. Ale když se podívala do předsíně, dceřiny tenisky tam stále stály. Boty, které si vždy brala, když odcházela brzy ráno, byly úhledně srovnané na svém místě. Její dcera se v noci nevrátila. Zkusila jí zavolat na mobilní telefon, ale po několika zazvoněních se hovor přerušil. Zkusila to znovu, ale stalo se totéž. V tu chvíli jí srdce sevřela ledová úzkost. Zavolala do agentury a spojila se s manažerem Petrem Novákem. "Včera večer jsem ji vysadil přímo před domem. Sám jsem viděl, jak vchází dovnitř
řekl ustaraným hlasem. Navrhl paní Heleně, aby zkusila zavolat jejím přátelům, jestli Anna nespala u některé z kamarádek. Uplynul den, ale Anna se neozvala. Nikdo ji neviděl. Ani přátelé, ani kolegové herci, ani zaměstnanci rádia. Matka se spolu s rodinou chystala na policii ohlásit zmizení. V tu chvíli ji Petr Novák zarazil. Paní Dvořáková. Počkejte, prosím. Anna je známá osobnost. Jakmile podáte hlášení o zmizení, vrhnou se na to novináři. To by poškodilo její image. Počkejme ještě 2 dny. Já projdu všechny její kontakty. Matka souhlasila a čekala 2 dny. Během těch 2 dnů nezamhouřila oka. Neustále chodila do dceřina pokoje a dívala se na telefon. V pokoji byla stále cítit vůně tělového mléka, které její dcera používala. Matka se snažila uklidnit, že všechno bude v pořádku. Uplynuly 2 dny. Anna se nevrátila. Paní Helena konečně podala oficiální oznámení o zmizení na policejní stanici v Praze. Byl listopad roku 2000. Policie se pustila do práce. Začali prověřovat poslední známá místa Ani na pohybu. Chtěli zkontrolovat kamerový záznam z domu, ale zjistili, že kamera je už několik dní rozbitá. Nic nenahrála. Naštěstí kamera z jiného úhlu na protější ulici zachytila, jak té noci k domu přijíždí tmavý Volkswagen. Kvalita záznamu však byla velmi špatná. Registrační značka ani tvář řidiče nebyly k rozeznání. Hledali svědky, ale nikoho nenašli. Pokud by šlo o únos, únosci by se ozvali s požadavkem na výkupné, ale nikdo se neozval. V domě seděl Azor Pejsek, kterého Anna zachránila u vchodových dveří. Zíral na dveře a nehýbal se. Nejedl ani granule, které mu nasypali do misky. Občas jen tiše a krátce zakňučel. Jakoby věřil, že se jeho panička brzy vrátí, Azor od toho dne hlídal u dveří. Den, 2, týden, nic se nezměnilo. Policejní vyšetřování od samého začátku tápalo. 25letá žena vešla do bytového domu a tam beze stopy zmizela. Té noci v té ulici nezůstal žádný důkaz, který by mohl odhalit pravdu. Anna Dvořáková se narodila v Praze na jaře roku 1976 a od dětství byla neobyčejně veselé dítě. Když se vrátila ze školy, běžela nejdřív za matkou, ještě než si sundala batoh. Vyprávěla jí všechno, co se ten den stalo, co měla k obědu, co jí řekla kamarádka. Teprve když se matka usmála, odložila batoh. Její matka, Helena Dvořáková, na tyto vzpomínky nikdy nezapomněla. V létě 1999 se Anna objevila v reklamě na perlivý nápoj. Její tvář ve světlém žlutém svetru a se zářivým úsměvem zaplavila autobusové zastávky a stanice metra po celé zemi. V té době jste v Praze nemohli ujít pár kroků, aniž byste nenarazili na její tvář. Ještě než reklama skončila, hrnuly se jí nabídky na role v seriálech a pozvánky do zábavných pořadů. V roce 2000 získala stálé místo moderátorky nočního vysílání Českého rozhlasu. Bylo jí 25 let. Lidé, kteří Anu znali, se však šodovali v jednom. Nechovala se jako celebrita. Po práci jezdila domů metrem. Svého manažera Petra Nováka často zvala na jídlo a starala se o něj jako o mladšího bratra. Ve volných dnech místo luxusních kabelek oblékla pohodlnou teplákovou soupravu a zamířila do psího útulku. Tam bez váhání uklízela po psech a brala do náruče zraněná a opuštěná zvířata. Z jejího oblečení nebyl nikdy cítit drahý parfém, ale spíše pach psí srsti a šamponu. Jednoho pejska si odtud vzala domů. To byl Azor, kříženec s hnědou srstí a svěšenýma ušima. Byl nemocný a umíral, ale Anna ho vzala k sobě a zachránila mu život. Od prvního dne se Azor stal psem, který na ni čekal u dveří a vítal ji vrtěním okasu. Pro její matku byla Anna tím nejcennějším pokladem. Paní Helena, která celý život pracovala jako návrhářka šperků, si v den, kdy se její dcera stala herečkou, něco slíbila. Vytvoří něco, co bude symbolem dceřina úspěchu. Na podzim roku 2000, po 3 měsících usilovné práce, dokončila náramek. Byl to náramek s diamanty a českými granáty, posázenými do tvaru malého zvířátka.
Věděla, že její dcera pomáhá v útulku a proto zvolila design pejska. Byl to jediný takový náramek na světě, určený jen pro Annu. Na vnitřní stranu nechala vyrýt malý nápis: Aničko, ať stále záříš. Dceřiny narozeniny byly týden před jejím zmizením. Matka jí náramek osobně zapnula na zápěstí. Anna se na něj s velkýma očima dlouho dívala a pak matku pevně objala. Ten večer seděla celá rodina u stolu a jedla slavnostní večeři. Anna odložila příbor a řekla: Mami, to je pro mě? Je tak krásný, že se ho bojím nosit. Tenhle náramek si nesundám, dokud neumřu. Až vydělám hodně peněz, koupím ti ten největší diamant na světě. Nikdo netušil, že to budou její poslední slova u narozeninového stolu. V Anině okolí však nebylo všechno jen zalité sluncem. Šéf její agentury, Marek Černý, byl tím, kdo z Anny udělal hvězdu. Získal pro ní reklamu, zařídil role v seriálech i místo v rádiu. A tuto skutečnost používal jako zbraň. Jakmile se Anna začala prosazovat, začal se k ní chovat nevhodně. Zval ji na soukromé schůzky a večeře jen ve dvou. A jednoho večera jí to řekl na rovinu: když budeš moje, udělám z tebe ještě větší hvězdu. Nejlepší seriály, nejlepší reklamy, všechno ti zařídím. Anna byla v šoku, ale rázně ho odmítla. Marek Černý se však nevzdal. Čím častěji ho odmítala, tím více se jeho chování měnilo. Nabídky na dobré role v seriálech přestaly chodit a reklamní smlouvy se rušily. A jednoho dne jí řekl: jestli mě neposlechneš, můžu tě v tomhle biznisu zničit. Chci ti jen pomoct, je to tak těžké pochopit. Anna se s tím nesvěřila ani matce, ani svému příteli. Dusila to v sobě. Přesto každý den chodila do práce, vysílala v rádiu a usmívala se na fanoušky. Nikdo netušil, jakou tíhu a tlak za tím úsměvem skrývá. V době před zmizením byl rozrušený i Anin přítel, Tomáš Svoboda. Tomáš byl muž, se kterým se Anna tajně scházela ještě dávno předtím, než se stala herečkou. Tehdejší atmosféra v showbiznisu byla jiná než dnes. Pokud by se prozradilo, že mladá herečka má přítele, mohlo by to znamenat konec její kariéry. Proto se scházeli tajně, aby o tom nikdo nevěděl. Měsíc před zmizením si však Tomáš náhodou přečetl v Anině telefonu zprávy od Marka Černého. Když si přečetl jejich obsah, roztřásly se mu ruce. Nemohl jen tak přihlížet, jak někdo jeho přítelkyni sexuálně obtěžuje. Nemůžeš s tím herectvím prostě skončit? Opravdu to musíš dělat, i když musíš poslouchat takové řeči. Já tě uživím. Naléhal na Annu. Kvůli tomu se ošklivě pohádali. A než se stihli usmířit, Anna zmizela. Blízká rodina, manažer, přítel i šéf agentury. Všichni mohli být podezřelí. V Anině okolí bylo příliš mnoho protichůdných zájmů. Policie však měla na mysli jiného podezřelého. Stalkera, který se pokusil Annu unést. Jen 2 měsíce před zmizením, v září roku 2000, se Anna v temné uličce na Žižkově ocitla na prahu smrti. Cestou z práce jí skřížil cestu muž, který se představil jako její velký fanoušek. Slečno Dvořáková, čekal jsem na vás. Můžeme si na chvilku promluvit? Měl na sobě slušný oblek a mluvil zdvořile, ale v očích mu plál šílený oheň. Během okamžiku Annu násilím natlačil do svého auta a vyrazil rychlostí přes 160 kilometrů, v noci unesl mladou herečku a hodinu a půl s ní jezdil po okolí Prahy. Anně se tehdy podařilo tajně zmáčknout tlačítko pro rychlé volání na mobilu a upozornit tak svého manažera na svou polohu. Manažer Petr Novák, který přijel na místo, mu zablokoval cestu a Annu zachránil. Stalker na místě prosil o odpuštění. Jsem jen fanoušek. Chtěl jsem si jen promluvit. Omlouvám se, že jsem vás unesl. Agentura se rozhodla celou věc ututlat, aby se předešlo skandálu. Vše se obešlo bez policejního hlášení. Někde však informace unikla a případ se dostal do novin. A média začala přinášet úplně jiný příběh. Fingovaný únos nové herečky. Lež pro upoutání pozornosti. Anna se rázem stala herečkou, která si vymyslela vlastní únos, aby na sebe upozornila. Agentura nevydala žádné dementi. Čekali, až se vše samo utiší. A o 2 měsíce později Anna skutečně zmizela.
Policie stalkera předvolala. Byl to 32letý obyčejný úředník. Během vyšetřování však vyšla najevo překvapivá skutečnost. Porucha bezpečnostní kamery v domě nebyla náhodná. Správce budovy potvrdil, že porucha byla nahlášena 3 dny před zmizením. Když přijel technik, zjistil, že kabel ke kameře byl zvenčí úmyslně přestřižen. Někdo kameru záměrně vyřadil z provozu. Policie na stalkera zatlačila. Dlouho se bránil, ale nakonec se přiznal. Přiznal, že přestřihl kabel od kamery. Chtěl se k Anně znovu přiblížit a bál se, že by ho kamera nahrála. V noci zmizení však měl být na služební cestě a u domu se prý vůbec neobjevil. Policie důkladně prověřila jeho alibi. Večer v den zmizení se zapsal v hotelu v Brně. Byl tam se 3 kolegy. Jejich výpovědi se šodovaly a měli i účtenku z restaurace, kde společně večeřeli. Neexistoval žádný důkaz, že by tu noc byl v Praze. Kameru sice poškodil on, ale Anu tu noc neunesl. Nejpravděpodobnější podezřelý byl ze seznamu vyškrtnut. Než se však vyšetřování stačilo zaměřit jiným směrem, objevilo se nečekané jméno. Anin tajný přítel. Během výslechu Aniných známých vyplula na povrch existence Tomáše Svobody. Objevily se i informace o její chátce. Policie ho předvolala. Tomáš seděl ve výslechové místnosti a dlouho mlčel. Pak pomalu začal mluvit. Řekl, že před měsícem viděl v Anně telefonu zprávy od šéfa agentury Marka Černého a že se kvůli jejich obsahu ošklivě pohádali. Policisté zpozorněli. Prověřili Tomášovo alibi na noc zmizení. Byl se 2 kamarády v hospodě. Zůstali tam od 11 večer do 2 do rána. Měli účtenku a výpovědi jeho přátel se šodovaly. Anna nasedla do manažerova auta po půlnoci, takže Tomáš byl v tu dobu na jiném místě. I Tomáš byl ze seznamu podezřelých vyškrtnut. Vyšetřování se tedy stočilo jiným směrem. Tentokrát na šéfa agentury Marka Černého. Na základě Tomášovy výpovědi ho policie předvolala a vyptávala se na jeho vztah s Anou. Marek Černý zpočátku zapíral. Tvrdil, že šlo o čistě profesionální vztah mezi šéfem a herečkou. Když mu však policie zabavila telefon a ukázala mu část obsahu zpráv, zbledl. Vyhrožování, nabízení rolí za protislužby. Obsah byl dostatečně výbušný. Ukázalo se také, že pokaždé, když ho Anna odmítla, Marek Černý zrušil její roli v seriálu nebo reklamní smlouvu. Svědci také vypověděli, že před jejím zmizením se jeho vyhrožování stupňovalo. V policejním týmu sílil názor, že pachatelem je Marek Černý. Měl motiv. Pokud by Anna hrozila, že vše zveřejní, měl by dostatečný důvod se jí zbavit. I Marek Černý však měl alibi. V den zmizení byl v luxusním klubu v centru Prahy s obchodními partnery. Několik lidí potvrdilo, že tam byl až do 1 hodiny ranní. Anna zmizela před svým domem kolem 2:30. Časově to sice nebylo nemožné, ale existoval svědek jeho cesty z Prahy 1 na Žižkov. Taxikář, který ho v 1:40 vysadil před jeho domem, měl záznam o jízdě. I Marek Černý byl ze seznamu podezřelých vyškrtnut. Manažer Petr Novák, který Anu vezl jako poslední, byl také vyslýchán. Jakmile vešel do výslechové místnosti, sám začal mluvit. Řekl, že Anu je třeba za každou cenu najít a že je ochoten pomoci, jak jen bude moci. Na všechny otázky vyšetřovatele odpovídal bez zaváhání. Poté, co vysadil Anu před domem, zastavil se v nedaleké večerce, kde si koupil pivo a brambůrky. Doma se pak díval na televizi a usnul. Měl účtenku. Výpověď prodavače z večerky se šodovala. Jeho výpověď a alibi byly naprosto přesné. I on byl ze seznamu podezřelých vyloučen. Když odcházel z výslechu, Petr Novák se sám zeptal vyšetřovatele. Kdybych mohl ještě nějak pomoci, řekněte mi. Annu musíme najít, že? Vyšetřovatel přikývl. Případ tak zůstal nevyřešen. Policie sice oficiálně vyšetřování neuzavřela, ale dál se nepohnula. Spis skončil v šuplíku. Jméno Anny Dvořákové se pomalu začalo vytrácet z povědomí veřejnosti. Zima roku 2000 pominula. Matka, paní Helena, se dceřina pokoje nedotkla.
Fotografie z návštěvy psího útulku na stole, napůl dopsaný deník, nerozbalené balení vitamínů, vše zůstalo na svém místě. Na opěradle židle visela mikina, kterou měla její dcera naposledy na sobě. Matka ji nevyprala. Zůstala v ní vůně její dcery. Anin pokoj vypadal, jako by se osoba, která včera odešla, měla každou chvíli vrátit. Matka každý den začínala úklidem dceřina pokoje. Každý den zapínala topení a pečlivě rovnala prostěradlo na posteli, aby dcera, až se vrátí, neměla studenou podlahu. Byl tu však někdo, kdo na Annu čekal ještě zoufaleji. Byl to Azor, pes, kterého Anna zachránila z útulku, vyléčila ho a dala mu nový život. Azor každou noc seděl u vchodových dveří. Uši napjaté, zíral na dveře a při každém zvuku kroků zavrtěl okasem. Když se dveře neotevřely, tiše zakňučel a usnul. Azor každou noc choulil hlavu do polštáře v obývacím pokoji, který voněl po Anně, a tiše plakal. Matka si díky Azorovi poprvé uvědomila, že i psi pláčou. Pokaždé, když to viděla, šla do kuchyně a pustila vodu. Plakala potichu, aby ji pes neslyšel. Nechtěla před Azorem plakat. Přišel rok 2001 a rozkvetly třešně. Bylo to Annino oblíbené roční období. Každý rok na jaře prosila matku, aby se s ní šla projít na Petřín. To jaro matka nevycházela ven. Z okna viděla kvetoucí stromy. Vítr roznášel okvětní lístky. Matka zavřela okno. Znovu přišly dceřiny narozeniny. Uvařila svíčkovou, kterou její dcera milovala, a vedle talíře položila knedlíky. Před talířem, z něhož stoupala pára, nedokázala vzít do ruky nad prát, nad cháde a jen tiše plakala, zatímco jídlo chladlo. Dokud jídlo úplně nevychladlo, neozval se za dveřmi jediný krok. Toho léta začaly z autobusových zastávek mizet plakáty s Annou z reklamy. Byly nahrazeny novými. Matka jela autobusem a viděla, že na jejím místě je jiná tvář. Přejela svou zastávku. Ne proto, že by si nevšimla. Chtěla jen sedět dál. Na podzim 2001 se vyšetřování prakticky zastavilo. Změnil se vyšetřovatel. Nový vyšetřovatel si prošel celý spis, ale nenašel žádné nové stopy. Spis Anny Dvořákové skončil v archivu. Začal se na něj snášet prach. Manažer Petr Novák v té době přešel do jiné agentury. Začal se starat o novou herečku. Mezi kolegy byl známý jako svědomitý a zodpovědný manažer. Když občas přišla řeč na Annu, zvážněl a řekl: pořád ji nenašli. Kde jen může být? Strašně mi chybí. Lidé, kteří to slyšeli, si mysleli, že ho to opravdu trápí. Přišlo jaro 2002 a léto pominulo. Blížilo se druhé výročí Annina zmizení. Matka si začala pouštět videokazety se seriály, ve kterých její dcera hrála. V seriálech bylo její dceři 24 let. Smála se, plakala, milovala a hádala se. Matka nevěděla, kolikrát si ty kazety přetočila. Když se pokojem rozezněl dceřin hlas, Azor přišel k televizi a napjal uši. Naklonil hlavu a díval se na obrazovku. Vypadal, jako by cítil známou vůni. Matka a Azor takto přežívali 2 roky. A pak přišla jedna listopadová noc roku 2002. Matka seděla na pohovce v obývacím pokoji a zapnula televizi. Bezmyšlenkovitě přepínala kanály, když se její ruka zastavila. V seriálu se smála jedna herečka a na jejím zápěstí se něco zalesklo. Matčiny oči se upřely na obrazovku. Srdce se jí zastavilo. Ruce se jí roztřásly, nemohla dýchat. Promnula si oči a podívala se znovu. Nemýlila se. Náramek s diamanty a českými granáty ve tvaru malého pejska. Jediný takový na světě, který sama vyrobila a dala své dceři na zápěstí. Třesoucím se hlasem zavolala do prázdného obývacího pokoje. To je naší Aničky. Azor se lekl a přiběhl k matce. Olízl jí ruku. Matka ho objala a dívala se na obrazovku. Byla to noc 716. Dne od zmizení její dcery. Té noci běžela na policii. Blížilo se svítání, ale nemohla čekat. Nechala Azora samotného doma a ruce se jí třásly. I v taxíku, když zavřela oči, viděla tu scénu.
Třpitivý náramek na obrazovce, pejsek z diamantů a granátů. Neviděla sice nápis na vnitřní straně, ale byla si jistá. Ten náramek byl jediný na světě. Vždyť ho sama vyrobila. Na policejní stanici vysvětlila situaci službu konajícímu policistovi. Ten byl zpočátku skeptický. 2 roky starý nevyřešený případ zmizení. Oznámení na základě náramku viděného v televizi. Když však matka začala podrobně popisovat design náramku, policistův výraz se změnil. Tvar pejska, barva granátů, nápis na vnitřní straně. Druhý den ráno přinesla matka i nákresy náramku, které sama navrhla. Vyšetřování bylo obnoveno. Policie nejprve kontaktovala televizi. Zajistili si nahrávku daného dílu seriálu. Zastavili obraz a zvětšili ho. Porovnali ho s nákresy, které přinesla matka. Tvar náramku, rozmístění kamenů, tvar zapínání, vše se šodovalo. Kdo tedy dal herečce, která náramek nosila, tento šperk? Policie ji předvolala k výslechu. Byla viditelně nervózní, řekla, že náramek není její. V den natáčení potřebovala rekvizitu a jeden známý jí řekl, že má krásný náramek a na jeden den jí ho půjčil. Po natáčení ho hned vrátila. Kdo je ten známý? Zeptala se policie. Řekla jeho jméno. Petr Novák. Na policejní stanici zavládlo ticho. Vyšetřovatel prohledával spis. Podle záznamů z vyšetřování před 2 lety to byl manažer, který Annu v noci jejího zmizení odvezl autem až před dům. Policie Petra Nováka předvolala. Když Petr Novák vešel do výslechové místnosti, nebyl vůbec nervózní. Naopak, sám začal mluvit. Předpokládám, že jste mě zavolali kvůli tomu náramku. Vysvětlím vám to. Klidně řekl, že v noci, kdy vysadil Anu před domem, uklízel auto a později našel na podlaze spadlý náramek. Myslel si, že ho Anna ztratila a uschoval ho. Kvůli šonu na něj ale zapomněl. Nedávno ho našel při úklidu šuplíku a půjčil ho známé herečce, která šáněla rekvizitu. Hlas se mu netřásl. Pohled měl klidný. Vyšetřovatel se však nenechal odbít. Víte, jakou má ten náramek hodnotu? Petr Novák na chvíli zaváhal. Byl to ručně vyrobený šperk z diamanty a českými granáty. Jeho hodnota se pohybovala v řádech desítek tisíc korun. Našel jste ho na podlaze auta, mohl patřit zmizelé osobě a vy jste to 2 roky neohlásil a nechal ho v šuplíku. Petr Novák teprve teď mírně sklopil zrak. Říkal jsem, že jsem na něj zapomněl. Měl jsem toho tehdy hodně. Policie poslala náramek na expertízu do kriminalistického ústavu. Po 2 letech kontaminace bylo sice těžké očekávat, že náramek poslouží jako důkaz, ale tento jediný náramek na světě byl klíčem k nalezení zmizelé Anny Dvořákové. Té noci se v hlavě jednoho z vyšetřovatelů objevil otazník. Začal znovu číst spis od první strany. Procházel list po listu, potrhával si. Výpovědi, potvrzení alibi, fotografie z místa činu. Čím víc četl, tím víc ho znepokojovala jedna věc. Tým tehdy prověřoval pouze pohyb firemního vozu Volkswagenu. Odkud ten večer vyjel a kam jel, to bylo vše. Nikdo se nezabýval osobou Petra Nováka. Druhý den ráno byl sestaven nový vyšetřovací tým. Tým se rozdělil do 2 směrů. Jedna skupina začala vyslýchat lidi z okolí Petra Nováka. Lidi, se kterými se stýkal v roce 2000. Kolegy, přátelé. Mluvili s každým z nich. Většina ho popisovala jako svědomitého a dobrého člověka. Říkali také, že ho Annin případ velmi trápil. Jeden z nich však bezstarostně poznamenal. Petr si tehdy často půjčoval moje auto. Používal ho na soukromé věci. Firemní auto bylo sledované. Vyšetřovatel zpozorněl. Jaké auto to bylo? Škoda Felicia. Černá. Ročník 1998. Loni jsem ji prodal. Policie tehdy sledovala pouze firemní Volkswagen. O existenci Felicie, která nebyla psaná na Petra Nováka, neměli tušení. Petr Novák se o ní nikdy nezmínil. Policie se neptala, takže nemusel nic říkat. Nový tým okamžitě začal pátrat po osudu Felicie. Prošly záznamy o prodeji vozidel. Přítel prodal auto na začátku roku 2001. Bylo prodáno přes Autobazar a prošlo rukama dalších 2 majitelů, než skončilo u muže z Liberce.
Vyšetřovací tým kontaktoval majitele. Vysvětlili mu situaci a požádali ho o poskytnutí vozu kriminalistickému ústavu ke kontrole. Majitel souhlasil. V lednu 2003 začali experti kriminalistického ústavu s podrobnou analýzou vozu. V interiéru vozu použili luminol. Luminol reaguje na stopy krve a svítí. I když se krev setře, její stopy nelze zcela odstranit. Zasli světla a zapnuli UV lampu. V kufru se na podlaze objevil slabý svit. Bylo to v úzké mezeře pod kobercem. Při čištění auta sice koberec vyndali, ale do vnitřních švů se nedostali. Expert pinzetou roztáhl šev a našel zaschlé mikroskopické stopy krve. Bylo jich velmi málo, ale stačilo to. Nařídili analýzu DNA. Výsledky měly být za 10 dní. Během těch 10 dní volal vyšetřovatel každé ráno do kriminalistického ústavu. Odpověď byla vždy stejná. Ještě ne. Vyšetřovatel položil sluchátko a znovu otevřel spis. Nemohl dělat nic jiného než čekat. 10. den odpoledne zazvonil telefon. Máme výsledky analýzy DNA z krve v kufru. Šoduje se z DNA Anny Dvořákové. V kanceláři zavládlo ticho. Někdo pomalu položil papíry. Vyšetřovatel na chvíli zavřel oči, pak je otevřel. Pachatel byl celou dobu na blízku. Ten, kdo po 2 roky nosil nejsmutnější tvář. Ten, kdo rozdával letáky, utěšoval matku a prosil policii, aby ji našla. Ten, kdo tvrdil, že viděl Annu vcházet do domu. To on byl vrah. Tým okamžitě zadržel Petra Nováka. Tentokrát byla atmosféra jiná. Dveře výslechové místnosti se zavřely a vyšetřovatel položil na stůl zprávu o výsledcích DNA. Pane Nováku, v kufru auta vašeho přítele jsme našli krev Anny Dvořákové. Petrova tvář stuhla. Poprvé se zachvěl. Očima přelétl zprávu. Následovalo krátké ticho, ale pak se rychle vzpamatoval. Jak se tam mohla dostat? O ničem nevím. Petr Novák zapíral. I přes nátlak vyšetřovatele tvrdil, že o ničem neví. Hlas se mu třásl, ale ústa měl zavřená. Požádal o advokáta. Policie ho ten den k přiznání nedonutila. Ale tým se nevzdal. Měli důkaz. Tým změnil strategii. Místo čekání na přiznání Petra Nováka se rozhodli zrekonstruovat pohyb Felicie v noci zmizení. V roce 2000 neexistovaly dálniční známky v dnešní podobě, ale používaly se papírové lístky na mýtných branách. Řidič platil poplatek a dostal lístek. Na lístku bylo datum, čas a informace o vjezdu. Tým začal prohledávat záznamy o lístcích z noci Annina zmizení. Kontaktovali mýtné brány na výjezdech z Prahy. Zjišťovali, zda se záznamy dochovaly. Většina už neexistovala. Na jedné mýtné bráně směrem na západ Čech se však zjistilo, že část záznamů byla archivována na mikrofilmu. Tým si záznamy vyzvedl. Porovnávali registrační značky a časy. Bylo to obrovské množství dat. Trvalo to několik dní a našli to. V noci Annina zmizení, ve 3:40 ráno, projela mýtnou branou směrem na západ Felicia s danou registrační značkou. A v 5:20 ráno byl zaznamenán její průjezd zpět do Prahy. Cesta tam a zpět trvala 1 hodinu a 40 minut. Vyšetřovatel se podíval na záznam a rozložil mapu. Zakreslil oblast, do které se dalo z dané dálnice dostat. A v této oblasti hledal místa, která by Petr Novák mohl znát. Petr Novák byl produkční. Téměř 2 roky doprovázel natáčecí štáby. Znal místa pro natáčení v okolí Prahy lépe než kdokoliv jiný. Tým si zajistil seznam míst, kde se natáčely seriály, na kterých pracoval. A porovnal je se směrem jízdy. 3 místa se šodovala. Jedno z nich bylo v lesích v oblasti Křivoklácka. Bylo to místo, které natáčecí štáby často používaly. Husté lesy a odlehlé cesty. Místo, kde by si nikdo nevšiml, kdyby tam v noci někdo chodil. Tým se vydal do oblasti. Vystoupali do lesa poblíž natáčecí lokace. Před nimi šli 2 policejní psi. Psi, kteří se řídili čichem. Psi, kteří nosem najdou to, co lidské oko nevidí. Prohledávali oblast od místa, kde se silnice měnila v lesní cestu. Byl listopad a les byl pokrytý tlustou vrstvou spadaného listí. Půda se bořila pod nohama a větve je šlehaly do tváře.
Pátý den pátrání, asi kilometr od silnice, se jeden ze psů náhle zastavil. Strčil nos do země a zakňučel. A pak zaštěkal. Policisté přiběhli a začali kopat. A tam byla Anna. Velitel týmu okamžitě zvedl vysílačku. Hlas se mu mírně třásl. Našli jsme ji. Policie okamžitě Petra Nováka zadržela. Zastihli ho, když se po práci vracel na parkoviště agentury. Vyšetřovatel mu zastoupil cestu a Petr se zastavil. Stáli proti sobě. Z Petrovy tváře pomalu zmizel veškerý výraz. Nasadili mu pouta. Až do té chvíle neřekl ani slovo. Jeho postava mizela na konci chodby, když ho vedli do výslechové místnosti pod světlem zářivek. Záda muže, který 2 roky nosil nejsmutnější tvář a prosil o nalezení Anny. To odpoledne Petr Novák seděl v poutech ve výslechové místnosti. Tentokrát byla atmosféra jiná. Vyšetřovatel položil na stůl jeden dokument za druhým. Zprávu o DNA z kufru Felicie. Záznam z mýtné brány. Výpovědi kolegů z natáčení. Fotografie z místa nálezu těla. Petr Novák se pomalu díval na dokumenty. Zářivka bzučela. Vteřinová ručička hodin tykala a vzduch ve výslechové místnosti byl těžký. Jeho ruka na stole se pomalu zaťala v pěst. Ramena mu pomalu klesala. Následovalo dlouhé ticho. A pak pomalu zvedl hlavu. To já ji nezabil. Zlomeným hlasem začal vyprávět o té noci. Listopad 2001, 30 ráno. Anna nastoupila na sedadlo spolujezdce v zaparkované Felicii před budovou rozhlasu. Byla po živém vysílání a vypadala unaveně. Petr Novák nastartoval. Chvíli si povídali o běžných věcech. Jaké bylo vysílání, jestli není unavená. Náhle, cestou k jejímu bytu na Žižkově zazvonil Anin mobil. Volal šéf agentury Marek Černý. Znovu ji nutil k nechutné nabídce sponzoringu. Hlas Marka Černého byl tak hlasitý, že i Petr Novák vpředu slyšel celý rozhovor. Chtěl, aby okamžitě někam přišla. Že už by ho měla poslechnout. Pokud odmítne, nebude žádný další seriál ani reklama. Anna chvíli mlčela. Pak tichým hlasem řekla: Dobře, hned tam budu. Položila telefon a řekla Petrovi: Petře, promiň. Mohl bys mě teď prosím odvést za panem šéfem? Prostě jednou přivřu oči. Moje máma se tolik nadřela, abych to teď vzdala. Petr Novák cítil, jak se mu sevřely ruce na volantu. Zastavil auto u krajnice a podíval se na Anu. Řekl jí, že tam v žádném případě nesmí jít. Že přece ví, proč jí volá uprostřed noci. Hlas se mu třásl hněvem. Anna se dívala z okna a řekla: Takhle to dál nejde. Jestli se budu bránit, tak mě v tomhle biznisu úplně zničí. Stačí to vydržet jen jednou. Petr Novák zvýšil hlas. Anno, ne. K tomu člověku nesmíš jít. Nemusíš být herečka za každou cenu. Anna otočila hlavu. Petře, ty se do toho nepleť. To je moje věc. Ta slova Petra zasáhla do srdce. Bylo 2:07 ráno. Ano, já tě už dlouho miluju, proto tě tam nemůžu nechat jít. Ve snaze jí zastavit Petr prozradil své city. Slova, která dlouho skrýval. Slova, která si slíbil, že nikdy nevysloví. Anin výraz stuhl. Následovalo krátké ticho. A pak tiše a rozhodně řekla: Petře, co to děláš? Jsi pro mě důležitý kolega a manažer. Nikdy nemůžeme být nic víc. Víš přece, že mám přítele. Než stačil něco říct, Anna dodala: A teď musím jít. Nezdržuj mě, do toho ti nic není. V tu chvíli se Petrovi zatmělo před očima. Žena, která se chystala prodat své tělo šéfovi, jeho vyznání lásky chladně odmítla. Zachránil jí život před stalkerem a ona ho stále viděla jen jako svého zaměstnance. Hněv, že žena, která se chystala stát hračkou šéfa, pošlapala jeho upřímné city, ho zcela ovládl. Jen proto, že byl manažer. Protože neměl peníze ani vliv, jen ji vozil autem. Šéf, který ji vydíral penězi a postavením, si zasloužil její pozornost, zatímco on, který jí byl 2 roky tiše na blízku, nebyl nic. Když mu tato myšlenka zaplavila mysl, jeho ruce se pohnuly. Směrem k Aninu krku. Zpočátku to byl jen zoufalý pokus jí zastavit. Prosba, aby nechodila.
ale pak přitlačil. Anna ho chytila za ruce a snažila se je otrhnout. Její náramek spadl na podlahu auta. Její odpor slábl. Ve 2:18 se všechno zastavilo. Petr se dlouho nemohl pohnout. Ruce se mu třásly. Těžce dýchal. Venku byla tma. Silnice byla prázdná. Nikdo tam nebyl. Vypnul Anin telefon a pomalu se rozjel. Směrem k jejímu bytu na Žižkově. V hlavě mu běžely myšlenky, jak to všechno zakrýt. Ve 2:40 zastavil před jejím domem. Jako obvykle. Promluvil k Aninu bezvládnému tělu. Anno, dneska jste to zvládla skvěle. Odpočiňte si. Pak jako by se nic nestalo, chvíli počkal a odjel. Zastavil se ve večerce poblíž svého bytu, koupil si 2 piva a brambůrky. Pečlivě si schoval účtenku. Podíval se prodavači do očí a lehce kývl. Vrátil se domů, otevřel dveře, rozsvítil a hned zase zhasl. Převlékl se, nasadil si rukavice a znovu odešel. Tentokrát nejel Volkswagenem. Jel Felicií, kterou si půjčoval od přítele. Byla zaparkovaná v boční uličce. Firemní auto nechal stát před domem. Otevřel kufru Felicie. Přenesl Annu z kufru Volkswagenu. Ruce se mu stále třásly a zuby mu cvakaly. Zavřel kufr, nejzel do auta a vyjel na dálnici. Ve 3:40 projel mýtnou branou směrem na západ. Snažil se vyhnout očnímu kontaktu s pracovníkem na bráně. Dálnice byla prázdná, míjel jen pouliční lampy v pravidelných intervalech. Byla to odlehlá cesta, kterou znal z natáčení. Cesta, kterou by našel i se zavřenýma očima. Sjel z dálnice a vjel na lesní cestu. Zastavil asi kilometr hluboko v lese. Vypnul motor a světla a kolem něj se rozhostila naprostá tma. Listopadový lesní vzduch byl ledový. Lopatou, kterou měl v autě, začal šíleně kopat. Co nejhlouběji. Dlaně měl rozedřené do krve, ale nepřestal. Položil Anu do jámy. Strach z toho, že se stal vrahem, ho nutil kopat hlouběji. Přikryl ji hlínou. Nachrabal na ní tlustou vrstvu listí. V 5:20 projel mýtnou branou zpět do Prahy. Zaplatil a vrátil se domů. Zaparkoval Felicii v boční uličce. Vešel do bytu, sundal si rukavice a umyl si ruce. Z kohoutku tekla červená voda, která se pomalu měnila v průzračnou. A pak přišlo ráno. Zazvonil mu telefon od Aniny matky. Ustaraným hlasem odpověděl. Řekl, že ji vysadil přímo před domem. Že sám viděl, jak vchází dovnitř. Od toho dne se stal člověkem s nejsmutnější tváří. Ve výslechové místnosti bylo dlouho ticho. Vyšetřovatel si něco zapisoval. Bylo slyšet jen škrábání pera. Petr Novák si zakryl tvář dlaněmi. Ramena se mu třásla. Nevydal ani hlásku, jen se mu třásla ramena. 25letá dívka plná snů čekala 2 roky v té studené zemi. Na zápěstí už neměla náramek. Náramek ležel 2 roky v šuplíku, pak se objevil na televizní obrazovce, dostal se k matce a nakonec dovedl vyšetřovatele až sem. Byl to náramek, který až dokonce volal o pomoc pro svou majitelku. Zpráva byla předána paní Heleně. Když se to dozvěděla na policejní stanici, nevydala ani hlásku. Jen stuhla na židli. Po dlouhé chvíli se její hlava pomalu sklonila. Čelo se dotklo jejich rukou a ramena se jí začala třást. Bez zvuku, jako by se jí to jen zdálo. Nevěřila tomu. Jen se jí třásla ramena. Našla svou dceru. Po 2 letech. Ale nevrátila se živá. Když se matka vrátila domů, přivítal ji Azor. Vrtěl okasem a přiběhl k ní. Olízl jí ruku. Matka ho objala a zhrútila se na podlahu. Azor čekal 2 roky. Už nemusel hlídat u dveří. Musel pochopit, že jeho panička se nevrátí. Ale i té noci seděl u dveří. Nikdo neví, jak se pes vyrovnává se ztrátou. Když policie přivezla ostatky, Azor, aniž by mu to kdokoliv řekl, poznal, že je to jeho panička. Lehl si vedle urny a dlouze zavil, jako by vyplakal všechny slzy, které v sobě 2 roky držel. Znovu se setkal se svou majitelkou, která se vrátila až po smrti.
Pes, který na ně ani po smrti nezapomněl. I drsní policisté na místě museli odvrátit tvář a utřít si sly. V březnu 2003 státní zástupce obžaloval Petra Nováka z vraždy a zatajení těla. Soud trval 4 měsíce. U soudu Petr Novák tvrdil, že šlo o neúmyslný čin, že to neplánoval, že ji miloval. Soudce si jeho slova vyslechl, chvíli mlčel a pak řekl: zločiny spáchané ve jménu lásky jsou někdy ty nejkrutější. Oběť o takovou lásku nikdy nestála. V červenci 2003 byl Petr Novák odsouzen k 15 letům vězení. Ale žádný trest nemohl vrátit život zničené rodině a život Anny Dvořákové, který vyhasl v 25 letech. Když matka opouštěla soudní síň, na zápěstí měla náramek. Ten jediný náramek na světě, který darovala své dceři. Po skončení soudu jí byl náramek vrácen a ona si ho nasadila. Řekla, že ho bude nosit místo své dcery. Aničko, ať stále záříš. Matka prsty pomalu přejížděla po nápisu na vnitřní straně. Anně Dvořákové bylo 25 let. Zůstala s námi jako tvář ze zářivé reklamy, jako hlas z nočního rádia, jako člověk s laskavým srdcem, který si domů přivedl pejska Azora, jako dcera, která slíbila, že náramek od maminky nikdy nesundá. A té noci byla v autě sama. Pokud je ve vašem okolí někdo, kdo sám nese těžké břemeno, podejte mu pomocnou ruku. Anna Dvořáková sama snášela nátlak šéfa agentury. Nikomu se s tím pořádně nesvěřila. Snažila se to zvládnout sama. Pro 25letou, ještě mladou ženu, to bylo příliš těžké břemeno. Dnes je Azor stále s matkou. Už nehlídá u dveří. Teď leží u jejich nohou. Teplo, které po sobě Anna zanechala, sdílí s matkou a tak se o sebe navzájem opírají. Bez ohledu na to, kolik času uplyne, pravda vždy vyjde najevo. A láska zůstane. Jako nápis na vnitřní straně náramku, který se nikdy nesmaže. Aničko, ať stále záříš.